Takže zduš lidi a vítám vás u dnešního videa z dalšího dílu konečně po dlouhé době Minecraft 10. díl, já jsem tady s Dominikem. Počkejte, musíte ho vidět originálně. Originálně. Je, můj péro. Ježiši, mrá, schodil ve finu. A to už je tam dávno vlastně. Ježiši, já jsem koko, takže čau. My. Já to už tam dávno leží. A co se od minula změnilo, že je tma? No. A co se tady změnilo teda, že tady ta místnost je frustrý. Ty jsi mi říkal, že jsi tu vůbec nehrál, Petře. Změnilo trošku, jo. Tady to se nezměnilo, to je frustrý. Tady má být. Tady ty takový... Jo, tak to dodělej. Ty červený bloky, ty mají být ale všude okolo, akorát, že já už je nemám. Tak jdi těžit, ne? Studio se to dělá. Andezit? Ne, to se dělají ty hnědý bloky, Petře. A tak, že tady ty zdi budou obvykle jiné normálně bílý. A jenom tady tahleto péško bude tady. No. A tady tohle, jeden počítač, tady je druhý počítač a tady je třetí počítač. Hele Petře, tak to jde stavět tuto bílý. Ale já už nemám, protože já musím jít těšit. Jo, musíš jít těšit. Ale musím jít někam, protože tady mám tady tu krásnou místnost. Ale kam? Asi sem. No, tady bude spawner, podle mě. Bude. Tak tam zkus kopat sem. Já ho slyším, jde tady. No, jí říkal, někde bude spawner. No, tak tohle znamená, že už je to spawner. No. A nebo jsou možná venku. No venku nejsou, protože jsi hluboko, Petře. To je pravda. Poměrně teda hluboko. To si úplně nemyslím, jako 2:15. Tak já si vezmu náš a podívám se. Tady nejsou. Jo, měl jsem hele, creeper. Tam máme tady zombie a tam je creeper. A že by byly tahle hluší? To ne, Petře. To je určitě spawner, tak tam kopej. Já bych tam na mém místě teda kopal. Tady je fotka s Antonínem. No. Počkat, on už měl Agrarium stričko. Dávno to je ze 14. Jo, vlastně to je ze 14, dítě. Dvě teda Antonína tam vypadá jak pohroma. Teď je to píču, sorry, jako, ale... Ano. Jestli nevíte, co je, tak je to Cilly Link. Batarie nemůže být. Že by pod tebou? Můžeme se podívat. Můžeme se podívat a bum. Takže nahoru. Ba, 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 ba. 3:30 natáčíme. O, já můžu 15 minut. O, tady krumpáč. No, tady máš krumpáčů 3, no to je jedno. Mí. No, ještě si prdneš do toho. Taková láska prdění. No ty vole. Ty musí být pode mnou. A kolik je hodin? Je 11:27. 11:27 minut. Vole se to dneska posouvalo. Takže je 10:27. Jo. A já jsem u Petra až do 17:30. Do 6. Nebo do 6. Hele, konečně ten blok. A ten já zrovna nepotřebuji. Hele, ty hovoru. Halala. Hele, to je můj slamoš. Já vím. Ty pičo, a tady ježe. Já to nasadím Petrovi na kevuli. Mě. A tady ježiš, tak tě hovoru. Já se zvečuju. Nebuď jako ve škole, ty kokoty. Ty vole, a tady ježiš, těch bloků. Hele, víš co? No. Já to asi proměním. To péško bude bílý a tam to bude ostatní červený. Asi jo, Petře, to je výborný nápad. Že bychom to mohli změnit. Petře? No. Ty
Teď te navodím. No nastříkej si to. O. Ty si navodil svůj tablet. Já ty vole to studí jak čoně. No protože je to pičo. To to. Ale se to voní. No jo, až je to vykuřáte. No pejde. Vykuřáný. Hele, na chvíli půjdeme ven, jo Dominiku. Co? Na chvíli půjdeme se podívat ven. Taky. Nebudeme jenom upoštěšit. Jo, klidně. Půjdeme na hlišťo. Já se vezmu skateboard a ty se vezmu školoběžku. No, okej. Okay. Ty vole, kde je to? Teď mě napáhná, co kdybychom si vzali s sebou tablety a natočili speciály venku. Myslím halloweensky. No, ne, halloweensky, to si já natočíme tady. Tablety si nebudeme brát. Teď si já videa budeme točit tady. Dobře. Tady nemůže být spawner. Možná teďko si myslíte, že jsem debil a jsou třeba na druhé straně. Jo, počkej. Kolik máš těch bloků? Podle už, mě už máš stack. Stack a 16. Tak to je dost docela. Jo, taková díra tady, ne? Taková jeskyně. No. Jo, Petře, tak to nic vyrobí. Počkej, kolik mám nahráno? No, jo, ještě 18 minut se to bude nahrávat. A chtěli bychom nás upozornit, že budeme mít společný channel. Ano, nevím, jestli dneska to... ho založíme, dneska. Jo, ale bude to trochu těžší, protože musíme zjistit jak. Jo. Hmm. Tak a já už to budu vyrobit. Takže... Petře, to bys jsi musel založit novej e-mail a ten e-mail bych dal na svůj účet. Tak to no klidně. A ty bys si dal to heslo a mohli bychom tam točit oba. Tak to klidně. Jo, ale na to... To uděláme až po speciálu halloweenským. Mhm. A když tak vám natočíme info, že jsme to udělali, ten kanál. A pokud se nám to nepodaří, tak ještě něco do Vánoc nebo někdy vymyslíme. Souhlas? Já tam musím bourat. Proč? No. Aby ty víš proč. Jo, červený. Natáčíš 7 minut. Bude aspoň tak 12 minut. Možno. Téčko bude bílý, to jsem neměl bílý, to bylo černý, teda červený. Takže šup, šup. Možná jsem to měl už takový. Mrzk. A došlo, a došlo. Ha. Víš, že ten polystyrol máš tamhle bílej? Kde? No tady, všude. A tam to chceš mít červený, si říkal. Jo. To je nádhera. To je nádhera penisová. Taková penisová barva tady. O sexy boom. Jo. Já říkám lulalala. My máme prázdniny příští to čtvrtek. Nazad je, takový buklosti tady. No, takový my. A to, že tam necháme, a to tam bude retardovat. Jo. No a 28. je svátek a 29. a 30. máme prázdniny, tak se když taky s Petrem můžeme domluvit zase. Víč? No, už mi došli. Víč, chlape. Víč, penisy. Já se zatím oblíknu, když si říkal, že půjdem ven. Jo. Nebo můžeš to už ukončit. Já dám střih. Ok, takže jsem zpátky a už mi dal hroznou práci, ale konečně je to dodané, že je Dominiku. Ano, udělali jsme střih, byli jsme venku. No, pro vás to byla jedna sekunda, pro nás to bylo 30 minut. No, mnohem víc, když mi to tady to dělalo. No, myslím jako venku, víš, 15 minut tohle, no, 15 minut. A tady jsem dělal takový péčko, protože jsem Petr a tady jsem takový péčko udělal. Petr už bude končit, protože se mu to blíží k těch pěkných 12, že jo? Ano. A já si myslím, že pro dnešek... No, vidím, no.
Ale já si myslím, že pro dnešek už by to mohlo být vše. A mějte se hezky, smějte se a čus.